stanice Česká Třebová. Vlak Eurocity číslo 171 Hungaria ze směru Berlín-Gesundbrunnen a Praha-Holešovice pravidelný příjezd 13 hodin 10 minut přijel k nás. Nové zámky, Štúrovo a Budapešť-Kelety Pályaudvar, pravidelný odjezd 13 hodin 11 minut. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu.
Vážení cestující, nestupujte do kolejiště, dokud vlak nezastaví. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Rychlý číslo 627 Emil Zátopek ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd 10 hodin 35 minut. Přijede k pražskému nástupišti kolej třetí. Vlak dále pokračuje ve směru Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Červenka, Olomouc hlavní nádraží, Trikník nad Bečvou, Hranice na Moravě, Valašské Meziříčí a Vsetín, pravidelný odjezd 10.